Ahoj. Čau. Čau. No počúvaj, ja som ti písal, že ktoré mám stiahnuť. No však som ti psala. Expedice Friendship. Prečo mám arabský jazyk nastavený defaultne? Dobre. Tak som ti poslala invite, když tak. No ale vysvetlíš mi, o čo to ide v tej hre? Ja? Halo. Halo. Hej. Prečo budem dvakrát? Kde sa to mutuje? No prostě jsme dva, jo, a budeme muset jakoby se dostat z jednoho bodu A do bodu B, já neznám ten bod B, budeme muset jakoby se doplňovat a procházet logicky. Je to těžší trošku. To je depresivní, máme hezkou loďku. No, let's go. To jsme na Antarktidě, či kde jsme? Jo! Čekám na signál. Jo, ono se tu vlastně mluví do vysílačky. Naslouchejte svému spoluhráči. Halo? Aha. Halo? Halo? Počuješ ma? No já to mám slumený. Tak chceme to hrát cez hru? Jak tak chceš? Halo? Halo? Jo, počkej, my nesmíme totiž mluvit zároveň do té vysílačky. Ne, tak daj ty. Halo? Halo? Počuješ ma? Slyšíš mě do vysílačky nebo ne? Halo. Halo, na nepočuje vůbec, kápeš? Přestaň to držet! Jo. A ty mě neuslyšíš, ale když to držíš ty. A mimo toho, jako se nepočujeme, hej? No, asi ne, no. Musíš vždycky říct přepínám. Ty jsi nepovedala přepínám. Přepínám. R. Mám faklu, přepínám. Co je fakla? Prepínám. Horľavé drevo. Horľavé drevo. Čo tam, kam máme ísť, ty má beť? Co je mouse button 3? Kolečko. Jaj, mám to, díky, prepínám. Poď si zahrát kamen, nůžky, papír, dělej, pojď sem. Koukej, dej téčko a máš tam to na výběr. Dobré, počúvaj, musíme se dostat nějak do tej dediny, prepínám. jo, no, tak musíme hledat. Tu, keď sa pozrieš na tú tabulu. Tak musíme najít druhou cestu. Já se vrátím, ne? Či ne? Tam se musím... Haló! Haló! Mám niečo. Poď sem. Jo? U mne. Musíš prejsť dnu. Tam si šel. Aha. Díky. Kam si spadl? Najdi niečo, čo mi otvoríš. Haló? Mám to. Mám dnu. Nice, vidím tě, jsi na druhé straně. Jej, to je to strašidelný, to si pamatuju. Idem cez nějaké dreva. Hej, jsem v nějaký místnosti a budeme muset spolupracovat. Není problém. Dobré, počúvaj, moja místnost je... Není problém. Automaty? Automat, všade je tu automat nějaký. Já ti budu diktovat věci, já tady mám ty symboly, co tam máš. No mám tu plakát a na něm je čtverec, pak zmačneš páčku, pak trojúhelník, pak kolečko, a pak nějaký, nevím co. Vidím tě. Ahoj. Ale já tady jakoby nic nemám, já mám jenom nápovědu pro tebe jakoby. No ty dostaneš špatný lístek a dobrý lístek, že jo? No mám lístek retry. No tak ho dej do toho retry. A máš tam, co tam děláš, já ti to nadiktuju nějakou kombinaci. Štvorcek, trojuhelníky, kocky. No, tak tady je nejdřív čtverec, pak zmáčkneš páčku, pak trojúhelník, pak kolečko a pak nějaký joystick, či co to je. A pak co poslední? Poslední je nějaký joystick. Nevím, či to mám dobré, ale mám další lístok. A co je na něm? Retry. Tak to nemáš dobře. Tak ještě raz. První je čtverec, pak je páčka, pak trojúhelník, kolečko a pak joystick. Ukázal mi palec hore. No nice. No vidíš to. Nice. Jaká fajná loďka, ne? Tak, dneska je... Co? Cože? Signál jsem se mi ztratil. Jaj. Cakat voda. Zima trošku a tak. A co jsi dnes dělal? Byl jsem na kebab. Byl jsem na kebab a na kávu jinak. Strašně dlouhá plavba. Dolů na suši. A zaprosí spasy? Máme, zapínáme. Zapínáme páse! Aha, jsme tady. Vystupujeme. Vystupujem. No, čo tam má?
Já tu mám skřítky a pod nimi jsou symboly. No, počuva, já tu mám mám symboly v koleso, v symboly kormidlo, v kormidlách jsou symboly. Jo. No, budem muset nějak spolupracovat. Jo, to mi došlo. Akurát nevím si představit, co ti mám povedať. Mám použít symboly v kormidlách. Tak já ti budu říkat asi ty symboly, ne? Podle toho pak. Ty je budeš muset nějak mačkat nebo něco asi. Ano, jde mačkat symboly. A už ti to mám říkat? Mohla bys. Mám tady plachtu od plachetnice, chápeš? Vypadá to jak uřízlá plachetnice. Pak mám banan, pak netopíra a pak postavičku ženy. Jakoby má šaty. Jo, aha, další stage, jedeme. Jo, tak začínáme. Prvý jsem dal jakýbyž na slepo. A pozor, panáček, co sedí na zadku a má nohy jakoby před sebou, pak je ten netopír, pak je domeček s dvouma ručičkama, teda houba s ručičkama, a pak je velký netopír. A do prdela. Zkusil. Další mám, banán, pak postavičku, která má překřížený... To si posral? Plachetnice. Pak je otočený tulipan, a pak je ryba s ručičkama, a pak je plachetnice překřížená. Mám tu všetky tri, mám to, co tam není? Já nevím. Udělal jsem to, ale je tu paka, a mám tu vystřelit něco. Dobře, dostal jsem, že retry listo. Jo, tak znovu. Že panak čo robí, podle toho to máme robiť? Panak plače, a čo já s ním mám robiť? Takže stejný panáček a stejný symbol. Mám tu trojúhelník s ručičkama nahoru a nohou, pak jenom trojúhelník s nohou, pak rybu s okem a pak plachetnici s křížkem. To je jedno, já ti hovorím, ten můj panák tancuje jako kot, zľava, prava. Jo, tak ten. Já potřebuji vědět, ten Pinokio skurvený, čo tancuje alebo plače, ten velký, toho mám iba jedného. OK, typek, který... Dává ruky hore, těší se z vítězstva a potom dá ruku dole a zrobí, že yeah! Trojuhelník s nohou. OK, další typek je typek, že se hambí, má překřížené ruky vzadu, má překřížené nohu vzadu. Je to panáček, co sedí a má opřený ruce dozadu. OK, typek, čo je nasraný jak blázen a vyhráža se. To je tulipan otočený. OK, pláče, drží si hubu a pozrá do vzduchu. To je takovej půlkruh s čárkou a pak půlkruh dole a nožičky. Ty vole, máme to! Nice! Aha, a do prdele. Jak skáče. Počuj, já jsem tady, když jsem to hrála poprvé, tak tady jsem skončila, jo? A je to nejvíc hra, co jsem kdy hrála. Tady, že budeme muset hodně komunikovat a já už nevím, co se tady má dělat. Budeme muset jakoby i tady skládat políčka, tak aby vyšlo nějaké číslo asi. Já vidím, kde ty stojíš, já tě budu navigovat potom. Zkusíme to takhle, jestli si to pamatuju aspoň trochu. Vem Bčko. Rozumím. A polož ho tam, kde stojím. Tak, počkej, teď. Teď vezmeme Cčko. Zkus tady, jak stojím. Dobře, no. Tak ne. Tak hodej... To by teoreticky mohlo jít. Ne. Tak hodej sem. Jo, takhle by to teoreticky mohlo jít. Počúvaj, to je p***ina, lebo ono se to nespája. Ty musím... No já to vidím jinak než ty barvičky. Mně se to totiž spojuje teďka. Aha, máme to. Asi, počkej, zatáhnu za páku. Máme to! Retry incident. Nice. Na jaký ticket má? Bronzový. Dávej retry. Hej, čet, minule jsme tady toto udělali a já jsem to dala do retry, bo to bylo. Haló, čekám u lodí. Čau. Dobré. Zvládli jsme to. Bolí mě hlava z tohohle. Ahoj. Čau. A jedeme! Šla bych na horskou dráhu. Kam například? Já nevím, třeba někam na pouť. Co je pouť? Však to místo, kde máš kolotoče. Myslíš odpust? Co? Proč bych ti měla odpouštět? Odpust je to, co tam kolotoče. No tak my máme pouť. Čau! Co tu děláš?
Asi tam jdeš ty. Čo? Haló? Čau. Co to za bejt? Já jdu někam nahoru. Růžový prach mal osvětil. A ne. Vidím hmlovitě. Jak to mám říct, no? Hele, já tě budu navigovat a ty musíš projít. OK. Teď můžeš jít rovně. Určitě? Jo. Teď běž ještě rovně, kousek, pomalu. Ještě? Ještě? A ty doprava! stůj! Trošku doleva. ne, stůj! Stůj! Otoč se teď doprava. A rovně. Doprava! Rovně! A teď doleva, jo. Dobrý, jdem. A teď doleva. A počkej, ty běžíš moc rychle, já nevím kam. Hej, ty jsi moc daleko, počkej, já musím tam jít. Jejda. No, budeš muset jít na timing, jo? 3, 2, 1, teď. A stůj! A skač! Jejda. Kde jsou? Čau, kde mám jít? Pojď stlačit toto tu. Či kde jsem šel dnu? Tady. Je takhle. My jsme to udělali. Tak jdem. Prešli? To nevím jak. Ale jak pojďme na gold ticket, to se nedá, či? No, nevím, to bychom museli asi překonat všechny ty překážky. Ale jak to resetneme, to se nedá. No jedině pak z menu, no. To je vše? To je všechno, jako úplně tak celý. Tak ono, kdybychom chceli jít na gold, tak je to asi dlouhšie, no. Určitě no, to můžeme zkusit příště. Bacha, horská dráha, jedeme. Zapínáme pasy. Jej. Kuko, tam bych jela, Irl. I když možná ne. Bych se rozjebala. Vtuf. Au. Dobrý flash. Ty kokos. Aha. Nice. 14.24. Ty kokos. To jsme dostali jakože nejhorší teammatey?